Takže právě teďko jsme ve snídani s Novou. Nejsem úplně výřečnej, tak po ránu. Musím se dát pořádnej Ovex. Můžu vás trošku přepudrovat? Jo, můžete, to mám rád. Teď ty? Já, podpadky. No. A potom ještě se Aero! Váha uprostřed prostě, jo? Váha uprostřed. Tak jo, bylo to super. Všechny moderátory jsem dostal na skate, takže mise splněna.